vyspal, vesový pán. Tak vyjíždíme Střince směr Brno. Čest, Angie. Tak. Rokový chrlení, vole. To je trapas, co? A segra, čest. A tady? Máme DVDčko, hele. Jidáši. Město Pražské Přembeřice, ty vole. Koupili jsme si novou dodávku. Co jste si koupili? Novou dodávku. Tak, pokračování příště. Byli jsme živí a zdraví. Pane. Palaček, palaček, pomeň.